Rok 2012 bude zapsán do historie chrámu svatého Josefa v Obořišti jako jeho další jubileum. Uplyne totiž 300 let od jeho prvního posvěcení a tato událost z roku 1712 bude slavnostně připomenuta v sobotu 24. března v 10 hodin mši svatou, kterou bude sloužit kardinál Vlk. O historii kostela a jeho tajemstvích a mnoha dalších zajímavostech nám vyprávěl pan Lexa. V této příležitosti se bude slavit, teda svítit i fasáda nově opravená tady toho kostelu zvenku. Jo? A bude tady přítomný i kardinál Vlk. Jo? A potom všechny ty, po tý oslavách se přesuneme, všichni návštěvníci se přesunou do nedalekého hostince u Štefanidesu, kde bude malé občerstvení, takové setkání známých přátel a možnost popovídat s kardinálem Vlkem a se všema těma celebritama, který nás navštíví. Proto vás tímto všechny srdečně zvu. No, aby jsem se vrátil malinko k historii tady toho našeho krásného kostela. Je to kostel, jak jste se možná povšimli na oltáři, je to kostel svatého Josefa. Ignác Kilián Nitzhofer, který mi vypracoval dvě varianty plánu, tak tady posléze se jedna z těchto variant realizovala. Řád malotů tady nezdalekých Hřímeždic, kde je zámeček ještě po nich, jim pomohli velikou finanční částkou na dostavbu toho kostela a oni se jim odvděčili tím, že jim nechali vybudovat tady v kapli pod věží hrobku, kde ta Barbora Malotová v roce 1722 byla pochována po své smrti a v roce 1725 i její manžel. Proto ta kaple se jmenuje po ní kaple Barbora. A ta kaple, až tady budete, tak se povšimněte, má tu zajímavost, že ty všechny ty výjevy jsou tam situovány jako ke konci života, protože pod nima je jo, hrobka a hlavně ta výzdoba je popsaná česky a ne německy ani latinsky, protože ten Jan Pešina Čechorodu vlastně byl takový vlastenec, který dbal na prosazování českého jazyka, v té době už to bylo hodně poněmčený. Jo. První rána pro řád Paulánů, který spravoval kostel spolu s přilehlým klášterem, přišla roku 1786, kdy císař Rudolf II. Zrušil v rámci sekularizace nejen tento, ale i mnoho dalších klášterů a ani kostel svatého Josefa, i přesto, že nebyl odsvěcen, nezůstal bez úhony. Nebyl odsvěcen, ale bylo spousty věcí z toho kostela rozprodáno do okolních farností, jako jsou lavice, byly odvezeny kazatelna taky do Pečic a oltář byl taky hodně poškozen. Varhany toho roku prodány do České Lípy, kde ještě ten rok s požárem schořely a tyto varhany, co tady máme, jsou z roku 1905, které sem byly dovezeny ze Svaté hory. Vlastně ten kostel byl sloužil jako skladiště na různé věci. Až potom v roce 1902 kupuje celé tady to panství, včetně kláštera s kostelem, řád redentoristů ze Svaté hory, kterým vlastně tato památka patří do posavat. A ty udělají z kláštera teologickou školu vysokou, přistaví druhé patro kláštera, změní střechu, původně na klášteře byla střecha sedlová, mansardová, dneska je tam klasická střecha sedlová. A teologická škola tady funguje až do roku 1950. Jo. Kostel nechali taky rekonstruovat, tady se vyměnila dlažba, různé opravy, včetně těch varhan, nových lavic. A jak vidíte tady ten oltář a ta kazatelna překrásná, tak ty jsou poměrně nový z roku 1929. A vyřezal to Adolf Kafka z Červeného kostelce, to byl v té době takový slavný řezbářský rod, který se podílel tady na té výzdobě, včetně toho oltáře a kazatelny. A když se potom podíváte úplně nahoru, tak vidíte tu krásnou kopuli, která se zvedá do veliké výšky, jak ty barokní malíři dokázali ten prostor zvednout, jo, hru světla využít. Zrovna tak to dobře vidíte na tom oltáři před náma, jo? To je vlastně rovná plocha, rovná stěna a vidíte ty sloupy, jak se lesknou, jak kdyby byly z mramoru a přitom je to jenom hra světla, která se tady odráží. Dále k zajímavým věcem patří taky tadyhle postranní dvě ty sochy, to je svatý Jiří a svatý Václav, který byly po skončení tady toho kláštera, byly odvezeny tady nedaleko do
do Višňové, kde byli několik let až po znovu otevření tady toho kostela v roce 1905 byli s velkou slavou vráceny. Ještě mnoho další zajímavostí z historie kostela a kláštera nám vyprávěl pan Lexa. A protože nás provedl i zázemím kostela, můžete se s námi zblízka podívat nejen na varhany, které mají sice již elektrický pohon, ale je zachováno i původní šlapání měchu. Máme tady u varhan takovou zajímavost, když varhaník sedí za varhanou, tak aby viděl na pana faráře, který slouží mše svatou u obědního stolu, tak proto jsou tady dvě tyhle ty zrcadla, jakoby periskop, aby ten varhaník přesně viděl, kde má začít. Ještě výše, ale to jsme se již dostali do věže, se nachází hodinový stroj pohánějící ručičky věžních hodin s maximální přesností, protože hodinový stroj je řízen satelitem. Ve věži kostela visí tři zvony vyrobené roku 1947, z nichž největší zvon je svatý Josef. Podle pověsti se praví, kdo má svoje nějaký osobní soukromý skřytý přání a vleze po ten zvon, zavře oči a lehce takhle ťukne tím srdcem a přeje si to, takže ten svatý Josef je tak hodný, že mu to přání splní.